Upozornění na opuštění jízdního pruhu detekuje silniční značení a předpovídá trajektorii vozidla prostřednictvím speciální kamery. Pokud vozidlo změní směr a přejede čáru, aniž by byl zapnutý ukazatel směru jízdy, ozve se zvukový signál podobný hluku při jízdě po vyfrézovaném úseku silnice a na přístrojové desce se červeně rozsvítí indikátor bočního přejetí čáry, aby řidiče varoval. Systém je aktivní při rychlosti nad 70 km za hodinu a v případě, že jsou zjištěny čáry. Funkce se aktivuje na multifunkční obrazovce.